Torčus bando, vítám vás u další reakce. Aneb, jak jsem tady ty videjka překřtil, videa, který mi nevydělají ani halíř, protože pochopitelně se to nelíbí studiím. A já to akceptuju, ale postěžovat jsem si musel. Každopádně, dneska se podíváme na nový trailer k filmu Mimišev 2. Tedy ta dvojka tam není, v češtině to bude Rodinný podnik, což samozřejmě svádí k tomu, že se tu daleko víc bude rozvětvovat celá ta Mimi organizace. Já jim připomenu, že Mimišefa má na starost věhlasné studio DreamWorks, který má na kontě z minulosti ku příkladu věci, jako je Shrek, Madagaskar, Jagující či draka, Kung Fu Panda, popřípadě Megamysl za plotem a spoustu dalších. Mimišev byl ve své době v roce 2017, kdy dorazil do kin, nečekaným hitem. Vydělal celosvětově něco přes 500 milionů a skutečně mám pocit, že ani samotný DreamWorks nečekal tak velikánský úspěch. Možná za tím úspěchem stojí i samotný režisér, protože Tom McGrath má na kontě právě úspěšnou trilogii Madagaskaru, dělal Megamysl a právě v roce 2017 toho Mimišéfa. Jelikož šlo o ohromující úspěch, který nikdo nečekal, tak hned rok poté jsme se dočkali navazujícího seriálu, který teda máte možnost zkouknout na Netflixu, pokud se nepletu, je to i s českým dubbingem. No a na pokračování Mimišéfa jsme si museli počkat o rok déle, protože původně se měla premiéra uskutečnit už letos v roce 2020. Nyní je Mimišéf 2 Rodinný biznis stanoven na březen, marec příštího roku. Uvidíme skrz koronu, jestli se dočkáme nebo ne. Každopádně já sám jsem vlastně dost zvědav. Jedničku jsem tehdy na Netflixu viděl v originále, Alec Baldwin jako to ústřední mimino byl naprosto geniální volbou a v originále ty jeho satirické, dospělácké řeči jsou prostě eňoňuňo. Alec Baldwin si to nehorázně dával. Celkově mi přišlo, že ten film na to, jak má v vozovkách praštěnou zápletku, tak dokázal být neuvěřitelně tím tempem zábavný. Pořád se tam něco dělo, neuvěřitelná kanonáda gagů a hlavně dvojsmyslu, který já v animákách naprosto zbožňuju. Vlastně i pro mě osobně bylo potom zkouknutí Mimišéfa velkým překvápkem. Vůbec jsem to nečekal, že mi to tak chytne, ale opravdu mělo to v sobě spoustu nápadů, spoustu vizuálních forků, dialogových, no prostě sedlo mi to. Nečekal jsem to, ale o to víc jsou tyhle překvápka vlastně příjemnější. Ten seriál mi ale přijde hodně dětinský, takže ten jsem vzdal po první epizodě. Každopádně se nám Tom McGrath vrací na režii dvojky. Pustíme si teďkom trailer, který má český dubbing od Total filmu, takže v tomhle ohledu budu jak ryba na souši, vůbec nevím, kdo koho dabuje a jak ten dubbing vlastně zní, protože stejně si to pak pustím v Origošu, ale jsem fakt zvědav, co mi Mimišéf 2 Rodinný biznis nabídne. Tak jo, let's go. No tak au, jdi mi z cesty. V dávných dobách žili dva bojovníci. Zabíjel bych pro pikantní tuňákovou rolku. A něco si kup. Bratři, ok, to byly, myslím, záběry z jedničky. Nastal nový věk. Věk střední. Tati, přijede strejda tet letos na Vánoce? Zlatíčko, někdy se lidi prostě odcizí. Střední? Wait. Oni dospěli? Moc se mi stýskalo. To je moje holka. Nemůžeš všechno řešit penězma. Ale můžeš, Tyme. Vůbec ses nezměnil, pořád si mimino. Cucej teda. Ty cucej. Necpi mi ten dublík do krku. Promiňte. Nerada přerušuju poutavou konverzaci, ale co si cucnout oba? Ona mluví a dost. Dělám pro Rodinný podnik a vy teď pracujete pro mě, dětci. What the hell? BabyCorp vyvinul sunar, který z dospěláka udělá za dítě na 48 hodin. Jo, takhle se vrátí Chceš, zpátky. Chceš, abych byl zase dítě? Okay. Ale proč je zestaršují, když zase chtějí zmenšit, to měli navázat na jedničku? Podobné zážitky nabízí BabyCorp vymazání paměti. Takže co je za problém? Zlý génius učí děti, jak být moc a moc zlobivé. Vítejte v mini revoluci. Bože, taková mimi apokalypsa. Tam pronikli. Co jsi to udělal? Jako vážně? Budem snad plachtit? Ale ne. V roce 2021. Díky, že jsme vždycky kryl záda. Jsi můj bratr. Musíme držet spolu, protože tak to v rodině chodí. Musíme sebou hodit, než ten sunar přestane fungovat. Co to? Ne. Karate oblečku. Baby ninjové. Ale vidíte tu porci té akce, to DreamWorks vždycky uměl. Neuvěřitelně. Určitě se to nedá řešit. Penězi?
No ty brďo. Mimi šéf, rodinný podnik. Brzy v kinech. OK. Jsem z toho zmatený. Takže oni je opravdu o tolik zestaršili, aby je potom zase zpětně mohli dát jako mimina, aby si mezi sebou vyříkali ty rodinné křivdy jako bratři? OK, hodně zajímavý. Moc nerozumím tomu, proč se rozhodli touhle cestou, ale dobře, já jako samozřejmě nejsem žádný tvůrce, abych tohle mohl soudit, ale přijde mi to jako trochu laciný, když už je teda ze starší a udělají ten skok kupředu, což třeba jako mám hrozně moc rád, když je tam nějaký timeskip, nebo když prostě celkově postavy trochu jako dospívají, ale takovej skok, no a pak zase zpátky jako do mimi biznisu, OK, zajímavý. To s tou dcerou absolutně nepobírám. Nepobírám, jak je to možný, a jsem hodně zvědav, jestli to v tom filmu nějakým způsobem aspoň trochu vyřeší. Každopádně je faktem, že já si úplně tu jedničku jako tolik nepamatuju, takže určitě je tam spoustu nějakých příběhových paralel, který mě prostě teďko jenom nespínají, takže se všem, když tak fanouškům omlouvám. Alec Baldwin opět podle mě bude super. Ten dubbing mi to trochu jako zkazil, v tomhle ohledu jako pochopitelně nemůžu posoudit, ale už teď cítím, že to zas bude takovýto cynický dítě, který má potřebu všechno okomentovat těma dospěláckýma řečma, a na to se fakticky těším. Těším se i na tu porci té akce, která prostě, jak jsem řekl během reakce, je prostě u DreamWorksu naprostou jedničkou. Vzpomeňte si na Kung Fu Pandu, vzpomeňte si právě třeba na Jak vycvičit draka. Oni v DreamWorksu si skutečně dávají záleže na tom, že i když nemají tak precizní, 100% animaci, jako ku příkladu u Pixaru, kteří jsou v tomhle ohledu úplně nejdál, tak na druhou stranu DreamWorks podle mě zase nejvíc zvládá nějaké hektické choreografické scény. V tomhle ohledu jsou zase oni přeborníci a dokazují to v minulosti v několika různých filmech. V Mimi šéfovi se mě právě v jedničce líbilo, že i v rámci toho tématu s těma dětskama dokázali vykouzlit skutečně hned několik zajímavých, opulentních až dejme tomu, i když v rámci jako dětského světa, akčních scén. A tady to vypadá minimálně skrz ty ninja děcka, tak v tomhle ohledu se těším už jenom z toho důvodu, co přesně tady s těma ninjákama vymyslí. Zlosin pochopitelně asi nebude tím hlavním hnacím motorem, to hlavní bude, aby ti bráchové zase nalezli tu lásku, to nějaký porozumění k sobě, protože protiklady se přitahují, všichni to víme, bylo to tak v jedničce, bude to taky tady. Základní koncept pohádek a celkově animáků, mimo to, že chce pobavit a neuspat rodiče, tak pochopitelně chce předat nějaký jako poselství, nějaký moudro. No a v tomhle ohledu asi Mimi šéf splní svůj účel a bude tady ta jakási láska, porozumění a pochopení mezi sourozenci, alespoň hádám podle té upoutávky. Líbí se mi, že stejně jako ta jednička, to působí fakt nařáchaně, působí to velmi jako hekticky, působí, že se tam pořád něco bude dít, že nebude příliš mnoho času si oddechnout, což u animáku bývá dobře, tady u těchto jako zábavných animáků, a jsem fakt zvědav celkově, co s touhle zápletkou, kdy se budou muset na 48 hodin zase změnit na ty Mimča, tak co teda vymyslí. Jasně, pro někoho tohle může být úplně nějaká blbost, pro někoho zas prostě krásný zpestření nějakého odpoledne, kdy půjdou do kina. Já jsem na to docela zvědavej, neudělám už tu stejnou chybu jako s jedničkou a na tu dvojku si, pokud bude možnost skrz koronavirus, tak na tu dvojku si v tom březnu v marci asi zajdu. U těch animáků upřímně bývá většinou zvykem, že trailery nejsou moc podařený, protože v trailerech většinou se snaží jenom pobavit ty nejmenší a pak už jako prdí na to, aby nalákali někoho jiného, ale většinou v kinech potom ty animáky jako dokážou naplno ukázat svůj vlastní ksich, takže já jsem fakt zvědav. Trailer sám o sobě je podle mě na animák takovej průměrnej, možná trošku podprůměrnej, ale vlastně mě těma motivama, který chtěl odvyprávět, docela nalákal. Čili jsem zvědav, těším se, no a taky by mě zajímalo, co si myslíte vy? Takže určitě dejte vědět, jestli si myslíte, že Mimi šéf 2 bude podobně dobrý překvapko pozitivní jako jednička, jestli je tu někdo, kdo třeba jedničku neviděl, nebo třeba jednička se mu vůbec nelíbila, klidně to taky napište, jak na vás působí tohle. Myslím si, že tady v tomhle ohledu asi tvůrci neudělali nějaký jako krok vedle a vypadá to jako jednička, akorát prostě s nějakým nášupem, jo. Takže tady nejde úplně o nějaký diametrální rozdíl. Ale fakt jsem zvědav na názory, tak určitě pište. Budu moc rád, když téhle reakci dáte nějaký palec nahoru, když dáte odběr tomuto kanálu, protože se tady pravidelně věnujeme nějakým animáčkům, protože na animáky není člověk nikdy dostatečně starý. A kdokoliv, kdo si to myslí, tak je ve skutečnosti pořád mimino. Každopádně budu moc rád, když zkrátka dobře hodíte nějaký feedback, jak se vám tohle video či ten trailer líbili. Závěrem budu moc rád, když skočíte na můj Instagram, budu moc rád, když skočíte na můj Twitch, kde pravidelně streamujeme, i když tenhle víkend je zrovna pauzička. A celkově moc velké díky vám všem, kteří mě podporujete, tenhle kanál sledováním videí, popřípadě právě těma reakcema a taky mým patronům za to, že mě každý měsíc pravidelně finančně podporují. Díky moc, mějte se krásně a my se uvidíme příště, hádám u nějakého hodnotnějšího videjka. Mějte se a čau.